Jegra, no to víš, jo, vole. No to už takhle jsi z Jegra. David, já jsem měla taky Jegra a jsem plně v klidu, bola. Takže ty vole. Laskavě se přiznej, co schlastal. No a tady není s vidění, jdeš to do piči. Dejve, hlavně, že stojíš. Jste dobrý, jo? Ale divek stojí, ty vole. Ano, to bychom chtěli, no. To je dost lehké, protože ti celá trčí, ty vole. Chápeš to? My ti klidně můžeme polívit prdel, to vůbec není problém, hej. Tady, tady. Tady ti trčí. To je taková odplata tohle. Vstávej. No. Můžeš blejt ještě nebo ne? Dejve, měl si ty jegry a počkej, si... Počkej, pozor, pozor. Pustem, já. Aha, no, prý nechte mě. Prostě tě nemůžu. Pozor. Vždyť stojí ty vole, kdo byla ta děcko, když se učí chodit. Posadil. Ukáž krok. Jako dobrý, jdeme pokus, ale myslím, že jako úplně tak ne. Ok, dobře, jdeme. Zítra děláme svatbu, víš to, že jo? Dneska. Ano, správně. To jsi jako dobrý, no. Takže mi pomůžeš, jo? Můžu se na tebe spolehnout, jo? Víš, že Merček, kvůli tebe musí řídit auto, vole. A já